Zdravím vojska u dalšího záznamu z World of Tanks. Opět se tady objevuju s Black Princem, těžkým tankem britským 7. úrovně, a protože předchozí záznam dvou bitev jsem trošku odflákl a nekomentoval, tak jsem se rozhodl to trochu napravit. A to z důvodu, že se mi ještě asi nestalo s těžkým tankem, že bych během jednoho dne získal dvakrát v krátké době po sobě tankistu hrdinu, a aby se tohle celé zopakovalo během 2 dnů. Takže buď tedy ten stroj už nikdo nehraje opravdu, anebo se mi zadařilo výjimečně. A na to se můžeme tady podívat. První bitva, budou tedy dvě bitvy. První je na mapě Enz, který jsem suverénně dojel. Neboj se, artilerii jsem najel tady do tohoto průjezdu a na auto aim jsem začal střílet sedmičkový tank destroyer americký. Mírně jsem si naúhloval, abych trochu zvýšil efektivitu svého pancíře, a pokračoval jsem v té rychlé kadenci nebo v té rychlé střelbě. Takže jsem vyřadil prvního nepřítele, tady jsem velice šťastně prostřelil. Nečekaně bych přímo řekl, no a teď se trošku rozhodu, jestli mě trefí Artina nebo ne, a popojedu si tady kousek dál, schovám se za budovou. Tady taková šťastná střela se mi kousl samý počítač, tady naopak jsem trochu nečekaně netrefil Tigra. No a v podstatě moje obava byla tedy ta, že někde tady na mě bude číhat dělostřelectvo, protože ten můj postup byl dost agresivní. A spíš to odpovědělo teda tomu, že jsem se na začátku bitvy díval, že protivníci neoplývají nebo nejsou nějak moc zkušení. Takže jsem si troufl trošku takový hazard a zkusil jsem, jestli prostě dokážu toho tak nějak surově využít, že pojedu přímo za nosem. Tady jsem trošku neměl štěstí a naopak ještě mě dokázal zaskočit nepřítel se Škodovkou T25, který to celkem v pohodě projel kolem kolejí a začal mi střílet do týla. Poměrně dlouho dokázal vyprázdnit zásobník bez nějakého povšimnutí spojenců. Ale v podstatě ta bitva měla pořád ten takový jednorázový vývoj tady. Já jsem se rozhodl, že to prostě přejedu až k jejich základně, a nehledě na to, co mi bude stát v cestě, a dokud budu mít dost života, tak pojedu prostě tak jako bez nějakého taktizování. Spoléhal jsem na to, že za sebou mám dost střelců a že pro ně budu objevovat pozice nepřátel, což se dělo, tady to není vidět teda v tom záznamu. Ale výsledný účet obsahoval docela pěkný zisk právě bodů za spotování. Tady máme SU-100, tu trochu nešťastně netrefím, ale teď je v mé hlavě hlavně to, abych se dostal tady mezi ty budovy do záklitu, aby mě netrefilo dělostřelectvo. No jinak tomu Black Princeovi, pokud bych měl tak jenom lehce zopakovat, tak hlavní teda výhodou toho stroje by mohlo být to, že nižší tanky nižších úrovní, jako vidíme v téhle bitvě, tak mají problém probít. Hodně se mě daří, že mě střílí, pokud teda nemají explozivní munici, jako tady to SU, tak se daří mě odrážet, nebo i pásy pohlcují poškození. Velice dobře na tom je přebíjení, takže dá se třeba držet nepřítele na pásech, protože velice rychle přebíjí. A tady jsem teda měl štěstí, že dělostřelectvo trefilo nějakou překážku přede mnou, takže tady se nám bitva pomalu chýlí ke konci, takže se tomu budu chvíli věnovat ještě, než přeskočíme do další bitvy, protože tady ten výsledek byl poměrně jednoznačný. Takže teď se můžeme podívat na druhou bitvu. Tady na mapě letiště, opět jsme nejvyšší úroveň tanku, takže máme pod sebou tanky nižších úrovní, toho musíme využít.
Jedu na to klasické místo, kam by ty těžké tanky měly nejčastěji jezdit, bránit pozici, což je někde to D5, si se dívám dobře. A já jsem mluvil o těch výhodách tanků. Jednou z těch výhod, nemnohých výhod, tak je docela dobré množství života. A tady v té bitvě se to pokusím i demonstrovat, nebo pokusil jsem se prostě toho využít, abych se zbavil asi nejnebezpečnějšího hráče u protivníka, což podle statistik byl hráč s tím KV2. A nechtěl jsem připustit nějaké takové náhody, že by prostě měl skvělou bitvu tím, že by vystřílel mé spojence. Takže jakmile byl nasvícen, tak jsem se rozhodl se mu věnovat. Začal jsem objíždět tady ty překážky zleva. Trochu jsem taktizoval, obával se, jestli tam vzadu nebudou ničitelé tanků, takže jsem trochu vyčkával, jestli nepřiletí třeba rána od dělostřelce. A když se teda nic nedělo, tak jsem usoudil, že postoupím tady k tomu druhému zákrytu. V té chvíli budu také okounět, což se mi vyplatilo, protože tady se blíží SU-85. Ničitel tanků sovětský 5. úrovně, bohužel má velice špatný dohled, takže tady to byl jeho brzký konec. No a já se tady vydám neohroženě na steč. Vím, že KV-2 přebíjí někdy kolem 15 vteřin, možná o trochu víc. A nebo taky míň, to můžeme tady i spočítat nakonec. Ale prostě čekám, že dostanu ránu a jakmile vystřelí, tak uplatním to svoje DPM a snažím se proměnit každou ránu. Tady vidět, že on přebíjí, nemá v podstatě co, nikdo mu nepomůže, nejsou tam ti ničitelé tanku, jak jsem se obával přede mnou na vrchu. Tady přebylo KV-2, ovšem velice hladový spojenec, který si chtěl připsat kill s M6, tak se mu to nevyplatilo, udělal mě dobře tady krytí a já jsem si dokončil ten souboj s KV-2, pak jsem tady si dal na pásy M6 a opět tady hladovec. Chtěl trošku si připsat něco na statistiky, ale opět ten kill zůstal na mě. Takže to tady to objíždění tady té pozice dokončíme, ten kruh. Ničím šestkový sovětský tank a pak tady máme sedmičkové ISko. S trochou štěstí bych se mohl bych odrazit střelu, ovšem on ani netrefil, to padlo přede nás, takže já jsem měl dost času tady do něj dát tři rány. To je tady ta třetí, ta je docela šťastná. Samozřejmě, že v obou bitvách jsem měl v určitých okamžicích dost velké štěstí, ale to je součást mé takové herní filozofie, že prostě buď tu štěstěnu mám a pak se povede i nějaká taková zábavná bitva, nebo někdy zkrátka to zabalím a počítám s tím, že zdechnu. Tady máme Churchilla sedmičku, toho jsem střelil do boku věže, ale nějak to špatně sedlo, takže ta první neprošla. Teď už byl zničen. Já jsem se díval, že na to ISko ani si nedojedu včas, takže jsem se rozhodl zůstat tady na té galerii. A to jsem teď zase se díval, že možná byla chyba, ale a nakonec to tam zvládli ti spojenci. No, zbývaly tři tanky, my jsme měli převahu jednak početní, ale i v tom složení. Já jsem navíc tady odhalil Hellcata, zase šestkový americký ničitel tanků. Tady jsem opět vlastně chtěl jsem měnit svoje životy za to, že bych se zbavil toho Hellcata, který je hodně pohyblivý, s dobrým maskováním, nechtěl jsem ho nechávat v bitvě, takže když jsem odrazil jeho střely, tak mě nevadilo, že ten škorpion mě střílel tady právě z té protější strany. No a už se blížíme k závěru, kdy tady budu trpět v podstatě jenom jako divák, protože nemá smysl se nahánět tady s pohyblivým škorpionem, anebo tady to šestkové
sovětské T-34-85, tak to opět tam zvládli spojenci, takže bitva se dohrává a jak se dohrává bitva, tak už se blíží statistiky, na které se můžeme podívat.